Čau, čau, kamarádi, zdravím vás z paluby auta, který se narodilo jako takový docela příjemný řidičský náčiní na delší trasy s výkonem 354 koňských sil. No a tady momentálně se stala taková věc. S5 s 3-litrovým TFSíčkem do V6 má v našem případě 600 koní. Prosím pěkně, 620 krouťák a spousta dalších šílených věcí. Takže dnešní video bude vlastně částečně o tom, že tuning není zločin. Děkujeme, Genevo nám zahlásilo, že už můžeme jet. A zároveň ale o tom, že vlastně upravit si auto sebou nese spoustu konsekvencí, nad kterýma by si taky vlastně měl přemýšlet, protože když automobilka produkovala nějaký model o nějakém výkonu, tak ty konsekvence vyřešila. Ať co se týče náprav, co se týče podvozku, co se týče brzd, prostě výkon samotný se sebou nese vlastně zodpovědnost vylepšit i ty zbylé části, dá se říct, adekvátně svýmu použití. A to taky budeme probírat, protože vlastně způsob použití auta je hodně důležitý. Majiteli tohoto auta, Honzikovi, stačej brzdy, jaký tu má. Já jsem je, kamarádi, uvařil za 4 minuty po 5 průjezdech. Opravdu jsem vždycky projel, zabrzdil. Výkon je v pohodě, motor, to si povíme, to všechno jako vlastně se zvládá díky hybridnímu turbodmychadlu naprosto v klidu. Ale zbytek je takovej zajímavý. Takže jenom krátce vlastně představení tohohle toho konkrétního auta. Obutý na Sport Contact sedmičkách. 18-palcový kola, hodně zajímavý rozměr pneumatik, vlastně docela malý kola vzhledem k tomu, co je to za auto. Díky tomu jezdíme běžně v příjemném komfortu. Jezdíme vlastně úplně normálně. A když tam člověk hodí režim efficiency a nikam nespěchá, tak vlastně i ten otevřený vejfuk od Miltecu nějakým šíleným způsobem nekraví do okolí a lidi si říkají, jo, zajímavý polep, asi v pohodě. A tebe to prostě nenaklepává, jak třeba M2 Competition, ze který jsem vysedl, když jsem si sednul sem. To je rozhodně fajn. A na dálku takhle upravená S5 Stage 3 dokáže, a to je hrozně zajímavý, jezdit klidně za 9 litrů. Úplně v pohodě. 600 koní za 9 litrů. Klobouk dolů. Na to, že máš tady druhou generaci Quattra s mezinápravovým planetovým diferenciálem, který umí vektorovat točivý moment, neustále ty kola skutečně pohání, není to žádný připojování se, tak je to vlastně hodně použitelný každodenní balíček, který vlastně je i překvapivě úsporný. Klobouk dolů. A teďka se dostaneme k tomu, že vlastně, když chceš podobný auto používat stylem, o jakém jsme se bavili, tak ho nepotřebuješ. Protože, abys jezdil za 9 dálku, ti stačí vlastně cokoliv. Stačí ti hlavně ta příjemná, měkká A5 v kupátku. Klidně s 6-válcovou naftou, která je mimochodem v tomhle autě taky super. No a když to chceš používat celý, do dna, kompletně, tak na rovinu tohle auto má sériový podvozek, je trošku snížený, má nižší pružiny. A tam já okamžitě, protože je tady dobrá geometrie, je tady fakt dobře nastavená geometrie, auto opravdu se moc hezky opírá do cesty, tak ale okamžitě cítím, že vlastně ohyby v šasí a ohyby v podvozku jsou jako přílišný. To auto se jednoduše hrozně moc krčí na vnějších zatížených kolech. A dokud jedeš na 80-85% schopností auta, tak se vlastně díky tomu řídí moc hezky, protože se naklání, protože vlastně jsi schopnej to těžiště používat ve svůj prospěch. Ono krásně reaguje třeba na ubrání plynu v oblouku, hezky se stočí. A5 téhletý generace, jakákoliv, je to jedno, jestli je to S-ko nebo ne, je už vždycky dobře vyvážený auto. S tím Quattrem fakt to funguje příjemně. Máš vlastně relativně fajn řízení, ve kterém je cit. Audiny prostě téhle generace za mě velmi, velmi, velmi dobrý celky, který dost často i vzhledem k cenám ojetin jsou trochu nedoceněný, protože pořád je to auto na platformě MLB,
která je prostě extrémně vyspělá. Máš příjemně skosený čelní sklo i na dálnici v extrémních rychlostech a že 300 je tam fakt hodně brzo. Je to hodně tichý auto. Ano, opravdu jsem s tím 300 jel. Ano, opravdu bydlím na hranicích s Německem a do Drážďan jezdím každý týden. Takže jsem Audinku prostě vzal v neděli odpoledne a šli jsme se projet. Je to tam okamžitě, je to šílený. A vlastně, když si vezmeš, že podobnou S5 jsi schopný dneska koupit za 700 až třeba 900 tisíc podle stavu a úprava takováhle stojí něco okolo 2-3 kil, tak máš 600 koní za v podstatě 1 milion korun, což na to, aby si někam přijel a vlastně túroval vejfuk a byl si jako hustej, je neuvěřitelně dostupná porce dynamiky. Nebudem si lhát. A pokud to auto používáš na 80% jeho schopností, ve všech ohledech a na dálnici tě baví smazávat lidi v zrcátku, tak ano, v tu chvíli to skutečně dává smysl a takovýhle balíček je vlastně hrozně příjemný daily. Tečka. A tady by vlastně test mohl skončit. Akorát sledujete kanál MM Automotive a my vždycky jdeme po jádru věci toho, co máme v ruce. Když je to na hovno, zazní, že je to na hovno. Když je to skvělý, vidíte ty emoce, píšete komentáře a my potom děkujeme. Tohle auto na limitu, respektive lehce za ním, je na hovno. Já se omlouvám, že to říkám takhle na plnou hubu, ale je to pravda. Protože hybridní turbodmychadlo, když si to takhle přepneme do režimu Dynamic, aby jsme slyšeli všechny ty vtipné zvuky, tak tam teďka připravím 4000 otáček, připravím tam 3000 otáček, ať tady nezdím jak blázen, a přidám. Teď teprve jede. To je vteřina a půl, možná dvě. Zvuky jsou strašně vtipný, je to masakr, když chceš terorizovat okolí, ano, je to opět nejlepší auto na světě. Poměr výkon, poměr použitelnost, poměr všechno ostatní. No a to ti vlastně bere řiditelnost, ta turbodíra, ta odezva, šílená, prodleva, celou dobu mám podlahu, teď se to probralo. To je vlastně jako věc, kterou se výrobce původním Twin Scroll turbodmychadlem snažil eliminovat. Z jednoduchého důvodu. Jseš někde v zatáčce, potřebuješ naložit a teď prostě čekáš a čekáš a čekáš. Ostatně to třeba Walter Rell, když jezdil Group B, tak říkal, že vlastně musíš v hlavě pořádně nastavit, dobrzdit, narvat to tam a ještě než si sklopil to původní quattro do zatáčky, který mělo taky strašnou turbodíru, tak jít na plyn, protože přesně to vyjde k tomu výjezdu. Ano, když s tím budu jezdit dlouho, tak dokážu předpovědět, kdy na ten plyn musím jít, když budu v tom oblouku na limitu. Problém je tady ale ještě v jedné věci. To autíčko, tím jak je v ohybu měkký, tím jak se opravdu propadá za těma vnějšíma kolama, tak ano, je komfortnější díky tomu, ano, díky tomu se ti líp čte jeho těžiště. Ale problém je, že směrově je maličko nestabilní, protože ono vlastně tím, jak se doohejbá, tak ještě trošku mění směr, když seš na něj opravdu jako ne tvrdej, ale když prostě po něm chceš maximum jeho schopností. A ta geometrie, ta to zvládá perfektně. Takže suma sumárum, bavíme se o tom, že ty volantem se snažíš ještě vychytávat nějaký dopohyby šasí, což vlastně ne vždycky jde. Což znamená, že když už se ti to někde spakovalo, krásně to tam jde přes všechny ty čtyři kola, to není problém, tak nejsi schopnej vlastně v průběhu zatáčky odhadnout, kam přesně bude nakonec nasměřovaný výjezd pomocí tvýho těžiště. Reaguješ na to a v tu chvíli, já nevím jak vy, ale já osobně prostě nešlápnu na plyn o vteřinu a půl dřív, když nevím, jak to dopadlo. Jo, takhle dopředu. Když budu mít jistotu, není problém, naučím se to. Ale tady bych potřeboval trošku tuší podvozek, trošku tuší stabíky, trošku tuší uložení a vlastně osobně bych to auto asi dal zpátky malinko vejš, protože na dálnici stejně nejezdím rychlejší jak 150 za hodinu, protože jsme kamarádi z dopravní policií a ne soupeři nějaký bláznivý nebo něco podobného. Prostě to stejně nemá smysl v dnešní dopravě. Nejezdíš hodně často takhle rychle. A ano,
na dálnici v Německu v neděli odpoledne, dobrý, ale tam jsem prostě jednou týdně. Když bych jezdil často, něco jiného. Opět se vracíme k účelu použití auta. Jestli to vlastně v mých očích dává smysl. Když pro vás natáčíme video a testujeme auto vlastně z pohledu jeho schopností, tak absolutně ne. Když s tím autem funguju a jezdím jenom někam, že potřebuji dojet, zastavit, vylíst, dělal jsem to x dní, tak vlastně začíná, protože v tu chvíli netestuješ auto, v tu chvíli s ním žiješ, máš trošku jiný potřeby a turbodíra ti nevadí, protože většinu času stejně jedeš takhle 70, jako jedem teď, a ve finále, jenom když si chceš jako pohrát a vlastně udělat z toho horskou dráhu, která tě vykopne dopředu, tak to celý připravíš, máš na to čas a šlápneš na to. No tak jo, no. Tohle je za mě taková v krátkosti recenze velmi zvláštního auta, který opravdu je potřeba už rozlišovat, není úplně pro každýho, který dokáže někomu udělat radost a skutečnýho řidiče, který by do toho skočil s tím, že teda to má 600 koní a bude očekávat všechny ty vlastnosti, který automobilka až na výjimky doručí v celý svojí kulatosti. To znamená, že auto má adekvátně silný silent bloky na převodovce a motoru. To znamená, že auto má adekvátně nastavenou převodovku, brzdy, tuhost podvozku a tak dál a tak dál. Tak takovej člověk bude prostě a jednoduše zklamaný, protože to jenom hodně jede. A přestože tady máme brzdy, které mají vlastně původní velikost, ale jsou vysoce abrazivní a vytrvalostní směs destiček, lepší kotouče a tak dál, tak jednoduše na ten výkon potřebuješ chlazení a potřebuješ úplně jiný rozměr. A tak to prostě je, no. A teď si dáme jenom nějakou srandu, ať vidíte, že se to taky hejbe. Je to strašný. Ty krávo, to jsou rány. A v tuhle chvíli já se sice trošku stydím a červenám, když bych to dělal mezi lidma. Na druhou stranu, jako takovej prostředníček té dnešní době, která je už prostě udržitelná a ekologická a nutnost prostě všecko blablabla, pak vidíš, co se děje ve světě, jak pálej všechno možný, jak padají rakety a prostě hoří jedna země. Tak zjistíš, že tím svým autíčkem, no, toho tak úplně hodně neovlivníš. A v tu chvíli si říkáš, jo, to je vlastně takovej můj pubertální vzdor té dnešní době. Pojď sem. Strašně to jede. 600 koní, no, tak jako na 1690 kilo. Jede to prostě hodně. Jede to hodně a na rovinu ta převodovka. Když se nebudeme bavit o tom, že se prostě tak jako zvláštně zaškubne v momentě, kdy zařadíš, protože je tady ještě jako samozřejmě na softíno, aby řadila rychlejš. Je to ZF-ko 8-stupňový. Je fakt hustá a v mých očích zasluhuje vysoký respekt, protože s tím, co vlastně tady všechno se děje a co je tady jinak, se je schopná vypořádat jako absolutně se ctí. Nevím jak dlouho, ale nutno dodat, tohle auto takhle nastavený jezdí už 3 roky a pořád tady je a pořád funguje a pořád se s ní nic nestalo. Rovnou se hodí dodat to B, nejezdím s ním já a nevyužívá se často plný potenciál pohonné soustavy. A tak to prostě je. Na rovinu pro mě, já mám radši auto, který má 300 koní a můžu všech 300 používat, když mi jebne a jsem někde sám nebo si vzájdu na track day a vím, že prostě to celý je takhle v pohodě, neutavím brzdy a tak dále, ale chápu naprosto, že jsou mezi náma lidi, kteří v autě sedějí. Většinou jinak, třeba tak. A potom je i 800 koní málo. Kamarádi, a s touhle peckou se loučíme. Vůbec to není špatný auto. Ale jsem si asi, jak správně vidíte, strašně rozpolcený. Ale je pravda, že když vlastně nic nechceš a jenom máš rád poslouchat zvuky, šlápnout si na to a mít vlastně jako hezký auto, ze kterého máš radost, který hodně jede samozřejmě a ono vlastně 90, možná 8% světa se baví vždycky jenom o dynamice rovně, tak je to hrozně příjemný auto,
se skvělým zvukem. Poslouchejte. Nemusíš na to ani šlapat. Já tam teďka schválně dám normálnější režim, aby to pořád neprdilo. Slouchej. To je dobrý. Ještě je tady tunel. Na rovinu ten zvuk je tak zajímavý, že v ulicích města, když si to jenom užíváš a nešlapeš na to samozřejmě, ale prostě posloucháš zvuky a je samozřejmě maximálně dopoledne, protože potom už třeba prckové spějí po obědě a nechceš je přece budit v jejich postýlkách. Tak by se jeden s přimhouřením očí i uší zaposlouchal a řekl by nějaký Ferrari prostě třeba. Jasně, má to polovinu válců. Jasně, znalci mě teďka nařknou z toho, že Včko šestiválec přece nikdy nezní jako Ferrari. On už tam ten motor taky je, pozor na to. Akorát 296 má prostě trošku jinou zvuk. Ale prostě to nádherně zpívá. Hele. A to je taky dobrý. A nemusíme všude pořád jenom jezdit 100% schopností auta přece. Nebo? Jako upřímně, nenatáčeli jsme vám určitě víc jak dalších 9 aut se s tím zvukem. Rozhodně za mě top 10 z toho, co jsme pro vás dělali a možná i z toho, co jsem projel. Moc hezký zvuky to dělá. Teď. Hezký, ne? Kamarádi, mějte se krásně. Pevně věřím, že jsem vás dnešním videem nenaštval ani nikoho dalšího. Je to prostě auto pro jinou cílovku, ale je moc zajímavý. Dynamicky je to samozřejmě nesmysl. Brutál. A myslím si, že takovej aspoň krátkej vhled do podobného světa určitě nebyl na škodu. A když podobný svět používáš normálně, není to extrémně nízko, není to na vzduchu a tak dál a tak dál, tak se s tím vlastně dá i moc hezky svést. Tak jako normálně. Mějte se dobře a vidíme se u dalšího videa. Ahoj.